Takže zdravím všechny, já jsem OG, vítám vás u dalšího videjka a tentokrát máme další, tentokrát ještě 9. sneak peek na další aktualizaci v Clash of Clans. No a ještě než teda začneme, tak jste si určitě určitě jste si všimli, že mám nový intro, je teda od Dunslera, takže určitě si koukněte na jeho kanál, podpořte ho, protože to intro je úplně mega, už to taky chtělo trošku změnu. No a jdeme teda na to. Jak jste si teda všimli z názvu, tak dneska pokecáme opravdu opět strašně jednoduchý věci. Je to teda Minion level 7, který vypadá hodně luxusně. Už to je teda trošku podobný těm lava popům, jak to má takový ty zapálený křídla, nebo co to zase je, ale tak dobře. A pak je tady ještě teda jedna malinká změna, že budeme moct boostovat Baraxy za 5 gemů na 1 hodinu, anebo za těch 10 gemů na ty 2 hodiny, takže už tam bude jako víc možností, což je opravdu super, protože ty 2 hodiny to bylo takový hodně dlouhý, no. No a tohle by bylo teda zase z tohohle kratočkýho malinkýho sleepíku všechno, já se na vás teda těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a čus.